Na roli nebolí na brněnském nádraží. V pátek o 1:30. Jakubské náměstí, kanceláře hnutí Duha. Chlapci z Brna zatím stěhují kopírku. Budou na ní tisknout letáky, kterými hodlají přesvědčit zaměstnance elektrárny, že blokáda není zaměřena proti pracujícím. Všechny cesty vedou do Temelína. Nelze zabloudit. Vřídek jižních Čech je vidět odevšad. Kde je ta doba, kdy se bicykly vozily jako spolu zavazadla? Snímeček má svůj význam. Chlapci si totiž zpočátku mysleli, že jsme od policie. Procházka do Všemyslic trvá necelou hodinku. Nebýt věží, je zde nádherně. Žádné pokoje, žádné ubytovny, žádné postele. Jen zasedačka a jídelna. Surrealistický materiál na budování zátarasu. Vysílačky pracují, ale policie bude jejich frekvence rušit. Tolstoj, Gandhi, Martin Luther King. Mahatma Gandhi also read Thoreau's work. A Mahatma Gandhi, všichni tihle lidé používali nenásilných akcí vyjádření protestu. See, Mahatma Gandhi is a perfect example of the many different currents that make non-violent practice today alive. Takže tihle lidé ukazují, že v různých kulturách, stejně i v té dnešní, se dá použít těch nenásilných metod. Násilí ovládáme již od kolébky. Nenásilí se bohužel musíme učit. Zelené řemínky, horolezecké karabiny a plastikové trubky zpevněné kvalitním betonem. Kdo se zahákne karabinou za spěru uvnitř trubky, nemůže být od souseda odtržen. Jedince takto spojené rozdělit nelze. Občané! Vaše blokáda není povolená. Ty občanské průkazy. Objevuje se několik rakouských aktivistů. A doufám, že to bude okamžitě. Dobře, jdeme na ně. Prohlášení, že se nedopustím násilí ni fyzického, ni slovního, podepsali všichni. Jenom třeba můžete křičet ty policajty České republiky.
Pardon, policisto! Při blokádě v roce 94 se našlo dost řidičů, kteří se pokusili demonstranty přejet. Letos jim v tom mají zabránit takzvané mírotvorky. Tady je jednička někdo na tom rohu, vedle dvojka, tady potom je trojka. Elektrárna má 11 vstupních bran, silnice kol dokola 12 kilometrů. Občanem proti Temelínu může být kdokoliv, každý, kdo přijede do Všemyslic. Není to prezenčka, žádná evidence. Všechno je dobrovolné a všechno se daří. Já jsem Ondřej, vážím 75 kilo. Spadl na vás. Budějovic. Takže já se volám Pavouček, jsem zazvolená a jdem padnout. Tak já jsem Jirka od Třelouče. A spadnu na vás. Mám jenom 60 kg, je to dobrý. Padej. 90, 60, no, rovně, rovně. Rovně. To padám. Jak když duchnu. Kuchyně se ujímá tvrdé dívčí jádro. Strava samozřejmě vegetariánská. Špagety s kečupem, hrachová kaše s chlebem, kapusta s chlebem, pohankové placky s marmeládou a tak dále. Jak zázrakem jsme vylázli a mořskou nemoc měl a všem, co chodějí po zemi, jsem těsně záviděl. Večerním expresem má přijet ještě mnoho lidí. Přijíždí jich jen pár a zase si myslí, že jsme od policie. Obrání číslo 10 platí něco podobného, co jsem říkal, obrání číslo 5, a to znamená, že na ní bude soustředit velký tlak na její proražení nebo na její vyčištění, protože obrání číslo 10 je parkoviště ČSAD, jezdí tam hodně zaměstnanců a po zkušenostech z Lovinska se dá říct, že i hodně nervózních řidičů. Já bych chtěla jenom říct, že na 10. bránu bereme už jenom lidi, kteří jsou ochotní do trubek. Začíná pršet. Skromnost je zde samozřejmostí. Klubka řetězu je potřeba nařezat kusy na spoutání bran. Napětí vzrůstá. Jakub Patočka vysvětluje různé katastrofické scénáře a naposled upozorňuje na nepřípustnost jakéhokoliv projevu násilí. No a poslední dvě možnosti, které stojí za zmínku. První je provokace. To znamená, že někdo, kdo se bude vydávat za účastníka akce, použije nějakým způsobem násilí, a to ať už proti lidem, kteří blokují elektrárnu, nebo proti těm uvnitř, s tím, že to zastíní všechno ostatní. Výstřel, hozený kámen nebo nůž,
který poraní vážně někoho z ochranky. Tohle by byly případy, po kterých bychom zvažovali a zřejmě bychom tu akci i zastavili ve spolupráci s policií. V tom smyslu, že bychom spolupracovali na zajištění tady toho člověka a na tom, aby prostě byl předán policii. Potom další věc je... Právní poradce. Že zřejmě spácháme přestupky proti plynulosti a bezpečnosti silničního provozu, pak nějaký zábor veřejné plochy a takové věci a ty... A neuposlechnutí výzvy veřejného činitele. Hlavně a přitom neuposlechnutí výzvy nás potom začnou odtahovat. A jak jsme tady nacvičovali, tak se stalo několikrát, že člověk reflexivně vykopnul nohama, nebo když ho tahali za nohy tak, že sebou škubal a mohlo by se stát, že toho policajta kopne. A to by se v žádném případě stát nemělo. Neděle, 3 odpoledne. G4. Kvůli elektrárně bylo zbouráno 5 vesnic. Temelínec, Březí, Knín, Podhájí, Kočín a Křtěnov. Dobrý den, přátelé. Tady na tomhle místě už stojíme po několikáté. Tady před Křtěnovským hřbitovem. A možná, že někdy trošku už váháme, má to ještě smysl, podaří se nám něco, nepodaří. Já bych dneska chtěla říct, že pro mě osobně je tohleto takový předěl. Podívejte se, dneska tady s námi poprvé stojí lidé takového formátu jako pan Pithart, pan Bursík, mluví tady za nás vlastně pan Pfeiffer a já si myslím, že tohleto je krok. To je význam, rozumíte mi. Zástupkyně jihočeských matek. Tohle je takový předěl pro mě, kdy už nás nepodporuje jenom politická scéna někde z Německa nebo z Rakouska, ale začíná to v Čechách. Zrovna tak, díky vám, nám všem, tady to začíná v jižních Čechách a věřím, že to bude stejně jako v těch západních zemích. Bude to asi chvíli trvat, ale bude nás víc. Teď to zatím tak nevypadá, ale bude to. Vidíte tam to? Paxus. That's a symbol of the past. To je symbol minulosti. It's the worst of centralized decision making. Je to to nejhorší z centrálního rozhodování. It represents the blind love of technology, no matter how dangerous or expensive. Představuje to slepou lásku k technologii bez ohledu na to, jak je nebezpečná nebo drahá. And today it is the symbol of rich Western countries trying to fool and rob the East. A dnes je to symbol bohatých západních zemí, které se snaží pobláznit a oloupit země východní. If there is a positive future for this region, it is here in the people who are standing around you. Pokud má tento region nějakou pozitivní budoucnost, tak je právě v těch lidech, kteří stojí okolo vás. People who care about more than just themselves. Lidé, kteří se starají i o jiné věci než sami o sebe. People who care about something more than just money. Lidé, kteří se starají o něco jiného než jen o peníze. We are the future, not Temelín. My jsme ta budoucnost, ne Temelín. Členové ochranky mimo území elektrárny nesmějí zasahovat. Zdá se nám, že tu proti sobě stojí dvě odlišná pojetí života. Obsazování jednotlivých bran. Šestka je cizinecká.
slovenská. Ke stavbě barikády bylo použito ladem ležících zemědělských strojů. Devítka se nepoužívá, a tak stačil řetěz a zámeček. Desítka slouží přísunu pracujících. Obtočení kolem značky trubkaři doufají, že je nikdo neodtáhne. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, pravdou mluvené slovo. Krásný je vzduch a krásnější je moře, krásný je vzduch a krásnější je moře. Co je nejkrásnější, hlídat ti od elektrárny dveře. Ahoj. Čau. Demonstranty na jedenáctce se pokouší přejet rozzuřený trabant. Leželi na Karimace a prostě, kdyby jsme jako si toho nevšimli včas, tak možná by ty lidi byli přejetý. I když jsme se vlastně postavili před to auto, tak ten pán vlastně nejdřív zabrzdil a pak se zase proti nám rozjel, takže jsme naštěstí a čtat... Stačili jsme zakřičet na ty lidi, aby uhli, no, ale jelikož tady máme takový prkna velký a těžký, tak bohužel ten trabant tady zůstal, takže tady máme o jednu věc na barikádě víc. No, já bych řekl, že to je... No, je to moje chyba. Opět začíná pršet. Ze zhora zahradnické folie, ze spodu folie hliníkové izolační topenářské. Lidé z odpolední směny jsou milosrdně propuštěni domů. Odpočítáme sa odo mňa smerom tak, hej. Kto ide do blokády, sa odpočítáme, hej, týmto smerom takto, hej. Prvý. Dva. Je druhý. Tretí. Štvrtý. Pát. Šestý. Rum. Osm. Devět. Drobně prší až do rána. Po krátkém spánku přijíždějí kolem 5:00 k 5. bráně zájezdové autobusy s policisty. Šlápněte mu ještě na ní, aby to bylo lepší. Můžete zlámat ruku, prosím vás, máte rozum. Paní, pojďte. První průzkumy trubek. Nemáte vyhražený prostor a my máme podle zákona právo pořizovat zpravodajství. Uvolněte to. Ne, vy nemáte vyhražený žádný prostor. Bylo vám řečeno, že máte opustit vyhrazený prostor, nebylo? Tak prosím.
Běžte. Pozor, ať tady nezakopnete. Dopravní značka je ustřižena a prostor vyklizen. Akce netrvá déle než 15 minut. Nebo ne? Tak. Prostě tu máte svoje lidi k tomu? A stavba poliká autobusy a lidi jako každý den. Identification card and glasses. Kenneth Pete Pitana? Demonstranti bez trubek jsou naloženi do zájezdového autobusu, který je odveze do Budějovic. Každý má peníze na pokutu a na cestu zpět. Trubkaři jsou ponecháni na blátě. Policie myslí na všechno a hlídá i batohy. Trubkaři se rozpojili a odcházejí k hlavní bráně. Tam je čeká Honza Beránek a Jakub Patočka. Lidé s největší autoritou mezi demonstranty. Že blokádu vedli, se nesmí říkat. Všichni, co se tam byli, si vemte svoje trubky. Jednoho člověka výměnu. Dva. Napřed musíme chytnout ten nosník, co je dál od nás. A potom zkusíme dosáhnout druhého, když nedosáhneme, tak aspoň na svodidlo. Tak jsme můžeme. Tak já půjdu na, to, na ten nosník dozadu. Na ten zadní, jo. Takže jdem. Jdeme se všichni. Ale hnout si. Stráň pod parovodem umožňuje partizánskému oddílu obejít policisty, dostat se na dně a otevřenou bránu zase zavřít. Ještě trubka, rychle. Trubkaři se zapnuli kolem parovodu a těší se, jak bude policie potrubí s horkou párou stříhat. No teď je to, předtím to bylo uzavřený odtud tam, a teď je to uzavřený odtud sem. Policie neustále vyklízí prostor a odhání novináře. Tady je zákaz vstupu, tady vyhrazený prostor, tady být můžete, tady ne. No to, že se na našeho velitele nebo na tiskovým učího. Nepustí nás blíž než na 200 metrů. Naštěstí to za nás natočil kamarád zvaný aparát. Po půl hodině se policistovi s tenkou ručičkou podařilo dostat do trubky a rozepnout jednu z karabinek. Bráníte v silnějším provozu. Jelikož se nedaří trubkaře rozepínat, jsou odnešeni do autobusu sepnutí. Je tu i Vanda, kterou jsme v pátek potkali na stopu. Vysílačky pracují dobře a nikdo je neruší.
pošli prosím tě pro mě odvoz, konec. Už tam jde Honza, konec. Tak vítečko, Honza říká, že máš pěšky, konec. Je tam kolo, když. Ale poslední. Dutra pěšky, konec. Dobře, konec. Zasněte do mě všechny svíce a opevněte svoje těla. Vy, kterým srdce zkamenělá. Láska je jako bolest probuzení a horké ruce hvězd, které si oknem do vězení, květiny si polu ze svadebních cest. Láska jako večernice, plující černou oblohou, na život hoří jako svíce a mrtví milovat nemohou. Průjezdná brána je znovu a znovu obsazována a opět zprůjezdňována. Policie nedbá na rovnoprávnost žen. Dívky jsou totiž po zjištění totožnosti galantně propuštěny a opět nastupují do akce, zatímco hoši jsou odváženi do Budějovic, odkud to mají daleko. Napětí polevuje. No, já k tomu můžu říct, že kdyby ti, kteří o té Melinu rozhodovali, jednali tak korektně jako jeho česká policie, tak se to monstrum už dávno nestaví. To je krásná. Mějte se moc hezky zatím. Děkuji. Zatím díky. Děkuji. Děkuji. La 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 la. Blokádou silnice Praha-Budějovice souboj mezi policií a demonstranty končí. Klid zbraní umožňuje rozhovory s dělníky. Dali jsme to ČEZu nebo vládě a oni nám na to neodpověděli. Jo? Kdyby řekli, že to je blbost, to je špatně spočítaný, jo, vyvrátili to nějakým způsobem, ale oni řekli, že nám to neodpoví a neodpověděli. Ty máš velice hezký představy, ale ona skutečnost je úplně jiná, řekl ten dobrý muž a k hlubší diskuzi opět nedošlo. Ne. Bylo tam o nás něco? Bylo. Ekologické záchody. Dívka, kterou přijel traktor. ČEZu jedna brána stačí,
a na těch ostatních nechává policie demonstranty jednoduše vyhnít. Na jedničce došlo k pokusu demonstranty vyplavit, celkem však bez úspěchu. Jen spotřeba vody trochu stoupla. Tak to šlo až do pondělí do večera. V klidu a pohodě. Který ráno se občané proti Temelínu rozhodli blokádu skončit. Řada z nich už pospíchala do práce a zejména do školy. Jakub Patočka pronáší řeč a televizní redaktoři loví své rozhovory. I nám se podařilo natočit pár slůvek s kamarádem ze státu Illinois. Mě to bylo dobře, i dobře jsem spal, akorát včera v noci jsem špatně otočil a hořel můj spacák. Tak musím si koupit nový. A jinak jsem veselý. No. No? No a sejdeme se tady zase ještě? To víte, že jo. Já to vidím takhle, že jenom ta jedna akce nepostačí a že mě je to důležité a těm dalším lidem taky. A tak máme dost velký důvod, abychom se tam vrátili. Je úterý 7:30 ráno.